Pokoj a dobro. Jako máte v mezilidských vztazích třeba manželství, tak asi nejmarkantnější, ale i v jakémkoliv jiném soužití, že jsou důležité nedůležitosti, tedy významné nevýznamnosti, že velmi výrazně ovlivňuje, ba často určuje atmosféru, ten vnitřní náboj toho soužití různý drobnosti. Jo? Třeba v tom manželství, já nevím, jestli když je potřeba umýt na nádobí nebo něco jiného, vyníst koš, že prostě je to jako maličkost, taky koš, to množství věcí. A když ten člověk jako to udělá jen tak, sám od sebe, všimne si prostě při, jo? Nebo vyjde vstříc, nebo když manžel přijde a pohladí třeba ženu po ramenou, nebo se na ní usměje a dá jí letmou pusu, nebo když prostě jako by nic, taky drobnůstky, ale oni vlastně jsou takovým znamením, takový jako komunikačním nástrojem, vytváří atmosféru, nebo řekl bych přímo vnitřní náboj toho soužití. A to je to, co to jsou ty významné nevýznamnosti, které vlastně do značné míry určují kvalitu našeho života. A ještě jsem si u toho všiml, že ono to má ještě dvojí efekt. Jeden je ten, že se tam potom nerozlejzá to moje já, nerozpíná se ta moje pýcha, moje lenost, neopanovává mě ve mně něco nedobrého, protože těmahle drobnostma já vlastně trochu jakoby umírám sobě, svý pýše, lenosti a tak dále, své voli, protože vlastně jako když to tak funguje, tak třeba mnohokrát za den v různých drobnostech jako vlastně umírám sobě. Jo? Co pro mě je příjemnější nebo snažší, nebo, že vlastně jako se ve mně mění ten kód pomalinku, kdy já jsem tu, pán Ježíš říká, syn člověka nepřišel, aby si nechal sloužit, ale aby sloužil a dal svůj život jako výkupné za všechny. Taková je láska. Láska jako neřeší, co se mně se chce, co já potřebuju, ale jako proč tu jsem a co bych mohl udělat pro to, aby ti druzí byli šťastnější. Touha udělat druhé šťastnými. No a to je to koření života. To jsou ty drobnosti. A já teďka o tom mluvím proto, že takhle úplně stejně. To je totiž s vírou, s modlitbou, s duchovním životem, ze vztahem k Pánu Bohu. Že Pána Boha taky můžeme častovat drobnostma. A jsou to taky ty významné nevýznamnosti. Dokonce bych řekl, že právě tyto drobnosti určují do značné míry, jaká je vlastně moje víra. Takže ne to, jestli prostě teď jdu prostě tady a budu se modlit něco velikého, nebo teď tamhle prostě heroicky nějaký kříže ponesu, ne. Ale jestli, když mě jako trochu bolej záda, tak jestli prostě hekám zlo, anebo řeknu, pane, tak já ti to nabízím a použij to pro záchranu duší. Když prostě je něco jinak, než já jsem chtěl, tak řeknu, pane, tak dobře, buď vůle tvá, teď to není důležité, aby bylo po mým. Důležitý je, aby to bylo v lásce. A svatá Terezička z Lizie v tom byla takový mistr, že dávala dárečky Pánu Ježíši. Různé drobnůstky, různé sebezápory, různé, když třeba se k ní někdo nezachoval hezky, tak ona hnedka se v tom nebabrala, neříkala, je, oni mě nemají rádi, jsou na mě zlí. A říká, ne, já ti to dávám a já to s láskou přijímám. To, že se na mě ten člověk křivě podíval, nebo že se ke mně zachovali nespravedlivě, nebo že mi přisuzují špatný úmysly. Já je nemusím přesvědčovat o tom, že já ty úmysly přece mám jiný. Já to můžu nechat být a můžu říct, pane, dávám ti to jako dárek. Takhle zahrnovat Pána Ježíše významnými nevýznamnostmi. Lásky, pozornosti, sebezáporů, jako vyjítí za sebe a zapomínáme tím na sebe, jakoby v tom správném slova smyslu, že tímhle s tím, jak bych řekl, provozními drobnostními pro Pána, my jakoby držíme to své tělo v tuhé kázni, jak říká apoštol Pavel, držím své tělo v tuhé kázni. Ono to taky může být v tom, že prostě třeba dneska ráno jsem se probudil jsem se 20 minut předtím, než by mi měl zvonit budík a napadlo mě, tak mohl bys už stát a mohl bys se třeba trošku pomodlit navíc něco jen tak. Jako. A boleli mě jako trošku hlava takhle za krkem, jo, a tak jsem si říkal, no, a mohl bych teďka si vzít prášek, abych ten den měl, anebo bych mohl, dám si sprchu a třeba to přejde,
Jo. Nebo, jo, takže já už třeba jenom dneska, je ráno, já nevím, kolik je, 5:45 ráno, a už mám nějaký 3-4 takový drobnůstky, jo, ne, vždycky to tak je, budu upřímný, jo, ale zrovna dneska prostě to tak ve mně bylo, že prostě mě několik takových jako drobnůstek hnedka jako naskočilo, a tak jsem si řekl, tak jo, já z toho pak mám radost. Já se v tom pak cítím dobře. Já pak cítím i jako z druhé strany, že se Pán Ježíš na mě usmívá a že i jeho to těší. Je to takového něco mezi námi. Tak to nabízím jako možnost učit se těmihle nevýznamnými významnostmi budovat ten vnitřní náboj našeho vztahu s Bohem. Jo? Jako to máme s lidma, a tam je to taky důležitý, tak s Pánem Bohem je to taky důležitý. Tak schválně si každej zkusme tak jako, jestli to známe tohle. Jak jednak, jestli už jsme to i zkoušeli, protože jsou taky lidi, kteří to neznají. Já znám lidi, kterým když tohle řekneš, tak oni prostě jako, ne, španělská vesnice, nevědí, která by je, protože to nezažili. Protože jsou třeba natolik někdy plný sebe sama, že řeší jenom, co pro ně je dobrý, co oni jako. A vůbec to vyjít ze sebe, nebo popřít sebe ve prospěch druhého, nebo neuplatňovat své chutě a nálady. Prostě jsou vlastně jakoby otroci svých pocitů, nálad, chutí, potřeb. A vlastně jako ještě ani třeba nenapadlo jako to opouštět. Ani nenapadlo, že jsou vlastně ve vězení. A že ta cesta ven je v tom jako dát přednost něčemu jinému. A tím ty věci v nás se začnou umenšovat a my najednou okoušíme nový rozměr svého bytí, svobodu a takový vyjítí ze sebe, nebo jak bych to nazval. No. A právě ty, když chceme dělat něco velikého, tak většinou se na tom vylámeme zuby, že nemáme dost síly, dost vytrvalosti a tak dále, ale ty drobnosti, ty jdou. A ještě je výhoda, ještě poslední to řeknu je, že to vlastně je tak, že tam to není jako, že buď to dělám a jsem super a máme úžasný vztah s Pánem Bohem nebo s lidma, anebo to nedělám a je všechno úplně blbě. Ne. Je to taková veliký moře, taková škála možností, kterou do nějaké míry chytnu a do nějaké míry mě ovládají. Do nějaké míry v nich rostu a směřuju a do nějaké míry. A není to tak, že naučím se to a už to mám a hotovo, jo? Ale je to jako, takový jako lakmusový papírek intenzity vašeho vztahu k lidem a k Bohu. Tedy vaší lásky, no a podle míry lásky budeme jednou posuzováni. Takže možná tyhle nevýznamné významnosti budou významnější než mnohé jiné v našem životě jednou. Ahoj!